Tak Hinori, dobré ráno. Dobré ráno, dobré ráno. Maso se už vypeklo. Jo, paráda, říkáš. No, za stolik si ho teda nesehnal, jako já už ho taky moc nemám upřímně. No, moc to není, no. Budeme ale muset asi schánět. A jo, ty bláho, no, kluci tady furt ještě nejsou. Jdeme se podívat ven, třeba jsou u sebe doma, já nevím. Už jdu. O, jsou tady, ou, zombíci. Ty kráso, kde se tady zase vzali takováhle horda, já to nechápu nikdy. Umřete. A já taky. Au, já taky. Dobrý, jsou mrtví. A ještě tady je jeden. Plesk, plesk, plesk. Spadla z něj mrkev dokonce, se bude hodit do farmičky. Já ještě tady fajtím. Já nechápu, jak jich tu zase tolik. Tak. Okay. To je vždycky tak strašně nahlas ty zombíci, tyjo. Jo, dělej strašný kravál. No hele, Adam má dům tady. Jdeme se podívat k němu domu, jestli tam je. Já si myslím, že se jako ještě ani nevrátili, to bychom je zaslechli minimálně. Ale tak Adam teda doma není a když se tak kouknu, kde má Krulox barák vlastně odsud, to ani není vidět. Já nevím, já skočím dolů, water bucket, MLG, au, kámo, já se nikdy netrefím, s čím větší vejšky jakoby skáču, tak tím je větší šance podle mě, že se trefím, já když skáču prostě jenom z pár bloků, tak se pomalu přizabiju. No ale jsem u Kruloxe doma a je tady taky prázdno, ty byla kluci se ještě fakt nevrátili a já nevím, co bychom měli jakoby jít teda teďka dělat, jestli má cenu jako jít začít hledat. A nebo jestli ještě jako počkáme, jestli se teda vrátí, protože já se o ně začínám docela bát upřímně. Ono tak můžeme jít, co si najít. Jo? Spolu jsme nějaký zásoby, mám se zabil. Já jsem to viděl, jak jsi tam spadl vzadu. Ale potřebuji jaký, ještě vodu, to ještě vodu, než půjdeme. Vodu, já jsem ji převařoval ještě vlastně v bunkru, tak si vezmeme vodu a jdeme je teda hledat do toho centra, já nevím, třeba tam ještě budou těžit, je možný, že tam ještě strávili jako víc času, aby natěžili úplně fakt jako masivní zásobu. Tak to nevím teda teďka, kam jsem dával tu vodu, protože jo, vlastně já jsem ji dával sem do čestky, tady už je zásoba, hele. Tak já si vezmu něco málo na cestu, můžeš si taky něco vzít. Jestli máš ještě okay. Nějaký ty pork chopy, tak bych byl rád, kdyby si mi jich pár dal. A už jich mám jenom 6. Okej, okay, děkuji. Tak já jdu vyházet nějaký zbytečnosti, než se tady připravíš a počkám na tebe venku. Okej, okay, měli se ale už pomalu vyrazit, jo. Jako jo, no, on ten den není nekonečný. Krucíš, jeden zombík je tady rozsekává. Já si jenom vyházím nějaký ty věci. Semínka bych si mohl nechat, ty se vždycky hodí. A farmičku, za pík. Prasátko. Ne, tady schořel plot kvůli tomu teď. Do prčic, ne, vycházej pryč, ne. Parchanti, jděte zpátky, to si děláš srandu, kámo. Já tam nemůžu nic dát. Nemůžu tam nic dát, oni furt chodí skrz to. Kruciš. Teď nám utekli dva pašíci takhle ven. Nebo no. Jich tady víc? Jenom dva asi. Čtyři? Čtyři, no. Jeden ještě tady. Do prčic. Ok, tak je aspoň pozabíme. Stejně jak je budeme potřebovat jako. Tak chováme je kvůli masu, tak je můžeme pozabíjet, no. Ok, ale už bychom se měli vydat na tu cestu teda. Dem. Já jsem zjistil, že se vůbec nevyplatí pít nepřevařená voda, ono ti to spíš dá prostě potom ještě větší žízeň. No jasný, jo. Mohli jsme využít někdy třeba ty rain kolektory, co jsou jako taky na tý základně v tom centru. Brali jsme sebou, že jo? No já si právě myslím, že, nebo tak já jsem je nebral, ale nevím jak kluci. Mám jich 9 u sebe, no. Jo, ty je máš, okay, tak to je paráda. Já vždycky doufám, že jdeme správně, protože ono to je jako docela daleko, ono si to nezdá, ale jo, hele, jsme tady, tady je zase ten baráček. Paráda. Ahoj. Ohniště jsou tady, no. Jo, tady jsou ty rain kolektory. Tak já je vezmu. Taky abych měl nějaký třeba. Už je větší tma. Jako jo, no. Já jsem tě trošku ztratil, abych nechtěl tady chodit úplně sám. A sakra, tak to je docela do zombíků. No právě, už začíná noc, tak kde seš? Já jsem furt v přízemí někde tady. Za budovou. A já taky venku. Okej, okay. Dostaň se někam do té hlavní místnosti. A tady, ok, ale vlastně ty iron bloky jsou v každém patře, oni jsou celý ty stropy jakoby posetý tím. Tady třeba nevím, jestli to jako kluci už brali, protože to je to tady jako nějaký rozbořen. Teď si jsem jistý, jak to tady vypadalo předtím, ale. Já ti právě nevím, sakra, já nemám ani sekeru, no to nevadí. Doboříme se tady a jdem vejš. Pryč, zombíci, umřete. Jo, tak oni mi budou dávat bídu. Tak se jdeme podívat ještě o patro vejš. A hele, jako co tak koukám, tady na ten strop, tak já si myslím, že oni už tady brali ty bloky. Tady už to vypadá, že by mohli, no. To tady nějaký rozbořený, to si nevybavuju, že by to tady bylo až tak. Koukej na tu cestičku tady. No, je to možný, no, že to tady brali, tak, ale nejsou tady. No, nejsou tady, já teda tím pádem nechápu, kde jsou. Co se jim mohlo stát, jako? Já nevím, ty vláho, co jim je, ale... Začali se ale tady schromaždil zombíci. Jako jo, no, ale myslíš, že by byl dobrý nápad taky na
nabrat nějaký železo, protože já fakt nevím, jako, kdy oni mají v plánu se vrátit. Nebo jestli vůbec, jako, co s nima je. Takže naberem taky. Železo se hodí vždycky a iron bloky zdarma jsou fajn. Už nebudu muset těžit železo. No, jako, železo o to bude mít postaráno, až jako do konce těle těch 100 dní. To fakt nebude potřeba už vůbec těžit, se na to podívej. Tady úplně neomezená zásoba toho skoro. Au, zombaň, umři. Ne, dva dokonce. Pryč s váma. Taky dostáváš, koukám. What? Co to bylo? Slyšel jsi to taky? To bylo ráno jako z děla. Co to bylo? To bylo to fakt. Od našeho směru, že jo? No, jo, to šlo naším směrem. Jakoby od naší základny, no. Asi jdeme zpátky tím pádem. Škoda, že jsme nebyli na střeše, bychom viděli, odkud to šlo, přesně. To je pravda, no. Do prči, zombíci, jděte pryč. My potřebujeme zpátky domů. Rychle zabije. No a teď tady mám pro vás diváky dvě důležité otázky. Za prvé, co si myslíte, že naleznem, až s Hinorim dorazíme zpět do naší základny, odkud jsme právě slyšeli silné výbuchy? What? Aha, no. Tak už vím, co to bylo za výbuchy, teda tím pádem. A za druhé, co byste řekli, že se doopravdy stalo s kamarády Adamem a Krulaxem, kteří se ještě nevrátili zpět domů z výpravy? Dejte mi vědět vaše nápady a teorie dolů do komentářů. Díky, že jste se dívali, dejte like a nezapomeňte se přihlásit k odběru kanálu, aby vám velké finále této série náhodou neuniklo. Pokračování příště.